Dámy a pánové, vítejte na tiskové konferenci k problematice protidrogové politiky České republiky, a to v souvislosti s tím, že česká delegace v čele s panem ministrem se účastnila valného shromáždění OSN právě ke globální protidrogové politice. Vítám tedy ministra zdravotnictví Svatopluka Němečka, dobrý den. Dobrý den. Zmocněnce ministra zdravotnictví pro drogovou problematiku a zavádění léčebného konopí do praxe Tomáše Zábranského, dobrý den. Dobrý den. A národního protidrogového koordinátora České republiky Jindřicha Vobořila, dobrý den. Hezký den. Prosím pana ministra o úvodní slovo. Dobrý den, vážené dámy a pánové, tak jak už bylo řečeno, rádi bychom vás informovali mimo jiné o výsledcích mimořádného zasedání valného shromáždění Organizace spojených národů, která proběhla teď koncem dubna. A já si myslím, že je dobré sdělit české veřejnosti, že právě Česká republika je považována i mezinárodně za velmi úspěšnou zemi z hlediska protidrogových aktivit a z hlediska minimalizace škodlivých dopadů na populaci. Jsme dáváni mnohde za příklad jako politicky velmi vyvážené, ekonomicky úsporné a zdravotně a bezpečnostně úspěšné zemi, co se týče protidrogové politiky. Řekl bych, že česká pozice je velmi podobná celkové pozici Evropské unie, to znamená, že volíme střední cestu, co se týká nelegálních drog na straně jedné, nevolíme úplnou prohibici a kriminalizaci uživatelů, na straně druhé nevolíme ani úplnou legalizaci. Dovolte mi ještě k tomu mimořádnému zasedání valného shromáždění OSN pár informací. O to zasedání požádali v roce 2013 tři latinskoamerické země, a to v důsledku toho, co právě těmto zemím přináší takzvaná válka proti drogám, kdy v podstatě to dodává obrovskou sílu těm drogovým mafiím, dává jim to obrovské finanční prostředky a zisky, umožňuje jim to korumpovat vlády, rozvracet ekonomiky a vést mnohdy regulérní válku proti dotyčným vládám. Já jenom uvedu krátký příklad, padlo právě na některých akcích v rámci tohoto valného shromáždění OSN, že například v Mexiku, o kterém se teď hodně mluví, tak jenom v posledních letech bylo zabito v rámci této války proti drogám více než 100 000 lidí. To je obrovská katastrofa a myslím si, že my v Evropě si tady úplně neuvědomujeme, co to ta válka proti drogám v praxi dopadá. Já bych chtěl jenom zdůraznit, že v České republice, podobně jako v Evropě, podobně jako to definuje Světová zdravotnická organizace, vnímáme drogovou závislost jako nemoc. Jsou země, takový vyspělé, kde je užívání drog trestným činem a hání to ty lidi v podstatě mimo jakékoliv legální cesty kontroly a léčby. V České republice velmi úspěšně fungují zdravotně preventivní programy, abstinenčně orientovaná léčba, substituční léčba a také široká dostupnost sterilních stříkaček pro injekční uživatele. Naše protidrogová politika vychází především z vědeckých studií, z vědeckých důkazů a faktů. Já chci zdůraznit to, a myslím si, že pro širokou veřejnost je to důležité, že tím, že takto jsme schopni pomáhat drogově závislým, léčit je, nabízet jim pomoc, tak chráníme i tu většinovou populaci, protože z hlediska těch především nitrožilních uživatelů drog, to sebou v některých zemích nese četné velmi nebezpečné nemoci, které jsou v České republice minimální. Já bych poprosil o grafy. Co se týče těch tvrdých dat, tak je třeba říct, že Česká republika má celosvětově jeden z nejnižších počtů smrtelných předávkování ilegálními drogami na 100 000 obyvatel. Máme méně než 10 úmrtí ročně na milion obyvatel. Poprosím další. Máme i jeden z nejnižších počtů nakažených HIV, AIDS a virovou hepatitidou C právě v souvislosti s nitrožilným užíváním drog. Je to méně než 5 lidí na milion obyvatel. A poprosím další. A máme také jeden z nejnižších předávkování nelegálními drogami a je to v podstatě o řád nižší než například u alkoholu. Co se týče toho výsledku toho valného shromáždění OSN, protože OSN rozhoduje konsenzem a je třeba říct, že jsou ve světě země, které se snaží držet ten velmi represivní a kriminalizující trend protidrogové politiky, tak i ten samotný výstup je zatím kompromisem,
který neúplně uspokojuje jak pohled Evropské unie, tak České republiky. Nicméně já považuji za veliký průlom to, co tam zaznělo od drtivé většiny delegací. To znamená, že ten trend kriminalizace, ten trend války s drogami prostě definitivně selhal, přináší jenom negativní důsledky a že je třeba od něho odstoupit. V podstatě všechny demokratické země, a je třeba říct včetně Spojených států, odkud ten termín válka s drogami vzešel před 45 lety za prezidenta Nixona, v podstatě přistupují na tento model a akceptují to, že ten model selhal. Já jsem spolu s dalšími veřejně činnými osobami ještě před konáním toho valného shromáždění podepsali výzvu panu generálnímu tajemníkovi OSN, že nepovažujeme ten výstupní dokument z tohoto sezení za definitivní a že bychom to považovali spíše za začátek jasné debaty, která tedy bude akceptovat to, co přineslo i vědecké poznání, vědecké studie, to znamená, že válka s drogami selhala. Jsem rád, že týden po mně tu výzvu podepsala i Hillary Clinton, takže myslím si, že i z hlediska toho hlavního proudu americké politiky jsme v tomto Evropa i Spojené státy na jedné lodi. Děkuji. Děkuji, pane ministře, a poprosím Tomáše Zavradského. Já jenom velmi krátce k tomu výstupnímu dokumentu tohoto speciálního zvláštního zasedání valného shromáždění OSN. On vypadá asi takhle. Připravil jsem si prezentaci, protože nemyslím, že by to bylo modré. Tak či tak, historie za ním je zhruba taková, že v roce 1998 proběhlo předešlé žádné valné zasedání OSN o drogách, valném shromáždění, tehdy ještě pod praporem války proti drogám a heslem Drug Free World, We Can Do It, čili svět bez drog, můžeme to dokázat, což je opravdu prázdná proklamace a osobně můžu zaručit, že ty chemické látky to rostliny tak bylo ještě dlouho poté, co tady přestane být lidstvo. Válka proti chemickým látkám se nezdá být příliš užitečná. Tak či tak, takhle to v roce 1998 proběhlo, v roce 2009 následovalo další setkání OSN na vysoké úrovni, které přijalo nějaké závazky a plány, které se většinou zhrnují pod společný pojem deklarace a akční plán, a to má hrozně dlouhý název, který nebudu obtěžovat, proti drogám. Ty závazky se nesly trochu ještě v tom duchu roku 1998, což zřejmě vedlo tři jihoamerické státy v čele s Mexikem, podporované potom dalšími státy k tomu, aby vyjádřili značné znepokojení nad situací ve své zemi, ale nejenom ve své zemi, znepokojení nad tím, že ty cíle a záměry deklarace akčního plánu z roku 2009 se nedaří žádným způsobem plnit ani prostě v žádném jako zaznamenání hodném rozměru. A v roce 2016 teda proběhla jednak CND, znamená Komise pro narkotické drogy ve Vídni, tam delegaci vedl právě pan ministr. Tam se tenhle ten dokument dojednával, což je taková striktní strategie OSN. Vyjednávalo se znění pozice České republiky díky tomu, jakým způsobem tam poměrně razantně pan ministr vystoupil. Zpevnila pozice Evropské unie opravdu vyjednávání proti některým státům na východ od nás, zvláště jednoho strašně velkého státu na východ od nás. Takže se povedlo ten kompromis udržet v mezích aspoň nějaké přijatelnosti. Poprvé v historii se tam odkazuje s doporučujícím tónem na harm reduction, což je základní součást drogové politiky Evropské unie České republiky. Poprvé v historii se zdůrazňuje velmi důrazně význam vědeckých informací a monitorování. Nicméně, tak jak říkám, je to považováno za kompromis. Neprosadili jsme tam doporučení na moratorium trestu smrti za drogové trestné činy, to jsou ty hromadné popravy, o kterých víte. Neprosadili jsme taky dostatečně jasně doporučení proporcionalitě trestání drogových trestných činů, tak aby prostě zadržení drog nebyly lidé trestání úřady za vraždu. Tak či tak, takhle ten dokument vypadá, dá se stáhnout na internetu OSN a případně dát doplnit další informace. Děkuji za pozornost. Také děkujeme a poprosíme pana Jiřího Božana. Děkuji a doplním oba předřečníky. Jen možná hned úvodem řeknu takový osobní pocit.
Ten proces je strašně frustrující pro člověka, který léta, jako jsem já, který léta pracoval v léčbě a v prevenci, protože tento vyjednávání vůbec nestojí na evidenci a na datech, ale často na pocitech a na diplomaci. Nicméně chci strašně moc poděkovat panu ministrovi, že byl naprosto jednoznačný týden vlastně od uzávěru Angásu. Dostávám e-maily z celého světa, že jsme Česká republika v tomhle byli jednoznační a že jsme byli vidět jako málo které věci. A já si dovolím říct jenom pár informací, abyste měli představu, co to vlastně obnáší ta válka proti drogám ve světě. Vlastně, že jsme tady jakýsi ostrov jakýhosi bezpečí díky tomu, že vlastně vlády mají konzistentní politiku v té oblasti, které my říkáme dekriminalizace, to znamená nekriminalizování uživatelů. A poprosím o další slide. Jak říkal pan doktor Zábranský, v roce 1998 jsme tvrdili, že bude svět bez drog k roku 2009. Skutečnost je taková, že se věci zhoršily dvojnásob. Další slide, abyste měli představu. V současnosti nelegální trh s drogami představuje přibližně 320 miliard dolarů ročně. Přibližně přes 3 miliony lidí dnes žijí s HIV pozitivitou mezi nitrožilními uživateli drog. Dál. Počet uživatelů, problémových uživatelů drog ve světě od roku 2008, kdy měl být svět bez drog, stouplo o dalších 40 milionů na 246 milionů lidí. Dál. Možná dál. To, co nás trápí jako Českou republiku a Evropu vůbec nejvíc, že mnohé země na východ od nás prostě nerespektují některé základní informace o tom, jak opravdu se dá téměř eliminovat nebo stabilizovat ta oblast HIV mezi nitrožilními uživateli drog. Pan minister tady říkal, že máme méně než 1% v České republice HIV pozitivních. Tady máte před sebou slide, který říká, že od roku 2000 se na východ od nás v Evropě a ve střední Asii nárůst o 30%, což právě jsou ty miliony lidí, které jsem ukazoval před chvíli dál. Tady vidíte další slide, nebo další graf, který ukazuje ten nárůst těch nových nákaz dál. Pro srovnání, co se všechno může dít ve světě. Tady vidíte v Mexiku, to už také pan ministr zmínil, díky prostě tvrdé represivní politice a v nějaké chvíli dokonce armádě, která začala místo policie řešit problematiku, znamená téměř odličtila tu situaci, tak v Mexiku tady vidíte ten nárůst těch lidí zavražděných. Díky drogám jsme Česká republika udělali nějaký přídavný program, kde jsme nechali nějaké lidi hovořit o té situaci. Lidé z Mexika tam mluvili o svých synech a dcerách, jak byli unášeni lidi, kteří nemají s drogama ani společného. Další země dál. Nárůst předávkování. Pan minister říkal, že my máme vlastně necelých 20 lidí přibližně ročně na všechny drogy předávkovaných. Tady vidíte ten poměr ve Spojených státech v úvozovkách jen 28krát více než v České republice na 100 000 obyvatel. Dál. Tedy závěrem chci zdůraznit a podtrhnout to, že jsme země, která má co říct. Jsme ta země, která je schopná říkat, ano, ten nerepresivní systém, a to neříkáme, že legalizujeme a přitom nejsme represivní systém, je schopen úspěchu mnohem většího než celá ta situace, která se odehrává ve většině zemí
méně demokratických, ale i v těch demokratických, jako jsou Spojené státy donedávna, kriminalizace držení pro vlastní potřebu přináší spíš negativní účinky, a to i tam, kde policie je účinná, dokáže zasáhnout, tak v tu chvíli se ta celá situace, říká se mu balonový efekt, zvedne, přenese někam jinam, lépe zorganizuje, vytvoří se z toho větší problém. Znamená, v tomto smyslu bych chtěl opět poděkovat i této vládě, že je konzistentní s touhletou politikou a naopak propaguje rozum. Děkujeme. Nyní prostor pro vaše dotazy. Prosím. Karel Rychlý, televize Prima. Chtěl jsem se zeptat pravděpodobně pana ministra v rámci toho setkání představitelů vlády na OSN. Došlo tedy k nějaké dohodě o výměně zkušeností mezi jednotlivými vládami, mezi jednotlivými zeměmi, o tom, jak by to mohlo vypadat, o tom u nás to funguje takhle, u nás zase takhle, pojďme si o tom popovídat. Já bych jenom obecně, pak bych poprosil pana Vobořila, který organizoval některé akce, které, řekněme, informovali o těch našich zkušenostech a o tom našem modelu. V rámci těch akcí v OSN, v rámci toho setkání, tam samozřejmě probíhala spousta podobných, říkal se tomu side eventy, akcí, kde jsme informovali o tom našem modelu, a myslím si, že především s těmi zeměmi Latinské Ameriky i s dalšími, že jsme pro ně byli velmi zajímaví a že výměně těch zkušeností tam dochází. Tam je třeba říci, že je jistá skupina zemí, které prostě politicky mají postoj takový, že drogy je třeba vymítit silou a ti nemají úplně zájem o ta fakta a o ta data, protože mají prostě politicky nastavený systém, tak jak jsem řekl, jsou to především země na východ od nás, jsou to země v oblasti Perského zálivu, země některé africké, asijské a podobně, ale poprosil bych pana Vobořila možná detailnější informace. My jsme do toho jednání šli s konkrétní myšlenkou, kterou nechceme úplně opustit, vytvořit nějakou pracovní platformu zemí, které mají podobné smýšlení, říká se tomu like-minded, a že by se vytvořil nějaký pracovní materiál, protože ten angáž, tady tohleto jednání bude vlastně pokračovat v roce 2019, kde by se měl nastavit další desetiletý plán. Ten současný se prostě nefunguje, proto jsme se právě scházeli a chceme ten v tom roce 2019 udělat něco naprosto reálného. Takže my jsme samozřejmě v rámci Evropské unie máme takzvanou HDG skupinu, která se schází každý měsíc v Bruselu, a tam jsme formulovali jasné postoje, které říkají, že prostě například trest smrti za užívání drog je něco, co je nepřijatelné, a to jsme jasně vyjádřili i na tom jednání. Byť se to nedostalo do toho dokumentu, tak jsme k tomu vlastně dokumentu v tomhle smyslu měli jakousi rezervu. A Holandsko, které předsedalo Evropské unii, to jasně deklarovalo na tom jednání. A myslím si, že v tom roce 2019 bude mnohem ještě silnější hlas. Dál jsme se sešli v takzvané kartagenské skupině, která je napříč kontinenty hodně významná, je aktivitou latinskoamerických zemí, které právě zažívají ty hrůzy těch drogových kartelů a říkají, celá ta represivní politika nám byla k ničemu. My jsme možná snížili počet výrobců kokainu, a v naší zemi se to celý rozpadlo. Takže my chceme jinak, my tomu prostě už nevěříme, chceme prostě jít nerepresivním způsobem, spíš léčebně, preventivním. A tam dokonce Kolumbíci, kteří jsou v tomto smyslu lídři, tak nás opakovaně už během vídeňského vyjednávání a teď v New Yorku opět oslovili, jestli bychom nechtěli se zamyslet nad tím, aby jsme spolu předsedali té skupině. To mně přijde jako docela významný počin, nicméně ta skupina se teprve formuje jaksi neformálně. Holanďané zase říkají, k tomu je potřeba přizvat ty agentury OSN, které prostě mají odborné znalosti, jako je Světová zdravotnická organizace. Protože to se v nějaké chvíli přeznačkovalo na jakousi bezpečnostní problematiku, jakože drogy rovná se především kriminalita.
ale přitom je to spíš epidemiologická, zdravotnická otázka, a takže to je to, co my chceme tlačit. Já mám takovou osobní představu, že by byl vznikl jakýsi dokument nějakých doporučení o dobré praxi, který by byl potom k jednání v tom roce 2019. Tři věty. Je důležité říct, to zkrátka HDG, znamená horizontální skupina, kde se setkává Jindřich jako národní protidrogový koordinátor se svými protějšky z ostatních zemí EU, čili to je taková ta nejvyšší, řekněme, technická nebo exekutivní úroveň. A ano, to, s čím tam Česká republika šla, ať už ve Vídni nebo v New Yorku, bylo překlopit ty obecné formulace, protože ty najdete v každém dokumentu OSN. Budeme si sdělovat, budeme spolu si povídat a tak dále, ale ve skutečnosti se to neděje. A ta ambice České republiky spolu s některými dalšími evropskými a latinoamerickými zeměmi, plus to, co se do toho zdá, se vtahují některé severoamerické země, je tohleto překlopit do reálného světa, do reálného jednání, do reálných setkávání expertů a politiků tak, aby opravdu v tom roce 2019 jsme přišli s něčím výrazně substantivnějším a prospěšnějším, než je tenhle ten kompromis, za který jsme sice všichni vděční, ale spokojení s ním nejsme. Děkuji, Česká televize. Já bych uvedl dva základní fakty k tomu a možná potom poprosím také pana Zábranského, aby mě doplnil. Zaznělo tam a i ve vystoupení mnoha těch delegací zaznělo, že jedním z velmi negativních důsledků té války s drogami a té kriminalizace drog jako takových, respektive substancí, které mohou být zneužity k drogové závislosti, je to, že v mnoha zemích je velmi, velmi omezená dostupnost léčivých přípravků, protože samozřejmě ta hranice mezi tím, kdy ta látka funguje jako léčivý přípravek a v okamžiku, kdy se dá zneužívat, je velmi tenká a v rámci té takzvané ochrany toho obyvatelstva před těmi nelegálními drogami se velmi zpřísňuje přístup vůbec k těm látkám jako takovým. Já myslím, že léčebné konopí je toho velmi dobrým příkladem a zaznívalo to tam z úst mnoha delegací. Nejde jenom o léčebné konopí, je její zhoršená dostupnost některých opioidů a podobně. Já bych teď možná upozornil ještě na jednu věc, ke které došlo i v České republice. Chtěl bych tady poděkovat SÚKLu, že na základě výsledků vědeckých studií přehodnotilo ten svůj postoj z doby, kdy tady ještě seděl pan docent Heger jako ministr, kdy SÚKL vydalo opatření obecné povahy, že v žádném případě nemůže být konopí hrazeno ze zdravotního pojištění. Toto opatření bylo zrušeno a otevírá se tím cesta k jakýmsi dalším studiím a k dalším možnostem, co se týče zpřístupnění léčebného konopí českým pacientům. Poprosím ještě pana Vítra. Čili, abych navázal na tu otázku, ano, problematika dostupnosti léčebného konopí se na UNGES v New Yorku objevovala vystoupení řady delegátů, včetně vystoupení pana ministra v rámci valného shromáždění, tak ta zmínka o nutnosti zpřístupnění kontrolovaných látek, které jsou zároveň léčivy, tam byla a konopí explicitně také. Pan minister notabene v neděli zahajoval velmi prestižní vědeckou konferenci, která se zabývala na půdě New Yorkské univerzity právě politikou a výzkumem různých režimů regulace konopí, jak pro léčebné, tak pro rekreační účinky. Zatímco k dalším posunům v regulaci rekreačního konopí se Česká republika staví velmi rezervovaně a spíš sleduje, co se děje kolem zemí, které k tomuto kroku sáhly. Co se týče legalizace konopí pro léčebné účinky, tam jsme mezi lídry, řekněme, globálními, plus mezi zeměmi, které se velmi striktně drží vědeckých nálezů v této věci. O to víc, teda musím říct, byl ten projev a přítomnost pana ministra kvitovány právě tou vědeckou komunitou, mezi kterou nechyběly, protože to vám bylo více. Děkuji.
Děkuji. Prosím, jsou další dotazy? Tuto chvíli nevidím. Děkujeme za pozornost. Naschledanou. Určitě Česká republika byla dávána za příklad země, kde protidrogová politika funguje velmi vyváženě, to znamená na straně jedné postih těch, kteří s drogami obchodují, na straně druhé nedochází ke kriminalizaci uživatelů, u nás není trestným činem užívání drog a tito lidé jsou bráni jako nemocní lidé a jim poskytována péče, samozřejmě od možnosti abstinenční léčby přes substituční léčbu těch těžce závislých, až po to, že jsou zde k dispozici například sterilní injekční stříkačky. Zdůraznil bych, že to má význam i pro tu většinovou populaci, protože právě na základě těch tvrdých dat a našich výsledků, kde skutečně jsme mezi nejlepšími na světě, máme jeden z nejnižších výskytů například HIV AIDS mezi nitrožilnými uživateli drog, hepatitidy C, a máme jeden z nejnižších výskytů smrtelných předávkování mezi drogovými uživateli. To znamená, na těch jasných datech a faktech se ukazuje, že ta česká cesta je velmi úspěšná. Nemáme tady de facto velkou organizovanou drogovou kriminalitu, tak jak ji známe například z jiných kontinentů, ale chtěl bych zdůraznit, že ten přístup, který razíme, je velmi blízký ostatním zemím Evropské unie, nicméně i v rámci Evropy patříme k těm nejúspěšnějším. Jste zmiňoval to léčebné konopí, to, že vlastně tady SÚK zrušil, nebo ne, přímo jak legislativní a zrušil to opatření. Znamená to tedy, že by do budoucna, v případě je tady otevřena cesta i tomu, aby to léčebné konopí pro určitý do pacientů bylo tedy hrazeno i ze zdravotního pojištění po případě? Přesně tak, otevírá se tím cesta. Jsme na začátku cesty, protože podle legislativy samozřejmě SÚK teď musí postupovat dál, musí provést další vědecké studie a vyhodnocení toho, že léčebné konopí má skutečně jasný léčebný dopad, tak aby mohlo být hrazeno ze zdravotního pojištění a samozřejmě, aby byla přesně stanovena výše té úhrady. Nicméně to, že SÚK zrušil po letech to takzvané opatření obecné povahy, které to úplně zakazovalo vůbec se o tom bavit, považuji za velký milník a naději pro české pacienty, že jim bude léčebné konopí hrazeno ze zdravotního pojištění. Mluvíte o naději, to znamená, jak dlouho by to mohlo trvat? Tak tady nechci dávat úplně přesný termín, ale mým úkolem, úkol, který zadám tedy SÚKLu, bude, aby to bylo co nejrychleji. Já věřím, že do roka bychom mohli mít nějaký jasný výsledek. Netvrdím, že všechny ty administrativní procedury se podaří překonat, ale byl bych rád, aby to bylo rychle, protože lidí, kterým léčebné konopí může pomoct, je spousty a myslím si, že by bylo škoda nevyužít těch možností, které tady jsou. Pane ministře, o čem vlastně bylo vaše vystoupení na valném shromáždění OSN a jak bylo hodnoceno? Tak jak bylo hodnoceno, to spíš ať odpoví kolegové, ale myslím si, že postoj České republiky jde plně v souladu s tím základním postojem Evropské unie i holandského předsednictví. To znamená, my se domníváme, že ta globální protidrogová válka proti drogám s kriminalizací uživatelů selhala. To byl ostatně i důvod, proč latinskoamerické země vyvolaly toto mimořádné zasedání valného shromáždění OSN ke drogám. My se domníváme, že ten přístup, který máme v České republice, to znamená vyvážená legislativní ochrana s kriminalizací tedy těch překupníků a obchodníků na straně jedné, ale se spíše léčebným přístupem k uživatelům drog, to znamená v České republice není trestným činem užívání drog, přináší své výsledky, protože Česká republika celosvětově má jedny z nejlepších výsledků z hlediska ochrany veřejného zdraví, máme jeden z nejnižších výskytů HIV mezi uživateli drog, méně než 1%, hepatitidy C, předávkování a podobně, a ty výsledky jsou oceňovány v rámci celého světa a je vidět, že tedy ten náš přístup, kdy považujeme drogově závislé za nemocné, poskytujeme jim možnost abstinenční léčby, substituční léčby, sterilních injekčních stříkaček funguje a znamená i ochranu celé veřejnosti. Projevily země, ať už z jakéhokoliv koutu světa dílu, zájem právě o tento model České republiky v přístupu drogové politiky?
petice? Určitě ano, byli jsme osloveni především latinskoamerickými zeměmi, kde je to velký problém, abychom se s nimi podělili o jejich zkušenosti, abychom se zapojili i do skupiny zemí, která právě prosazuje ten vyvážený poměr mezi represí na straně jedné a léčbou. A myslím si, že vystoupení České republiky jak na Valném shromáždění, tak na těch doprovodných akcích i vědeckých konferencích bylo kvitováno velmi dobře a že český příklad vzbuzuje ve světě respekt.